Da trudnova, jo. Tak já si naberu tohle. A oni mi dají tohle. No tak už připravený asi. A jdem na to. Pomalu, pomalu. Hello. Čau. Čau, čau, čau. Ahoj, čauky. Čau, čau. Páku. Nazdár, Petr. Čau. No vidíš, jak ti to sluší. Připravený. Jak padá, ne? No já určitě. Že já jsem rád, že to tady neznám. No. Nazdárek, malej, máš pěkný hodinky? No ty tak určitě ne. A hezčí barvy. Se sjedeš takové veliké hlavní, uhneš doprava, takový kopec levá, vyjedeš utahovák a je začne tam sjest. Brutál. Nepamatuju si ročník, kdyby si tam někdo nerozbil tršku. To je hrozný sjest. I to se stává. Jede. A děláme mu domestika. Máme zrovna krásný sklon. Teď tam lítnem. Je to úžasný. Kdo to postalo? To nevím. Nahrám, vole. Díky. Senany, super. Ono na video je to super. Děkuji ti. Čau, díky, hele. Ahoj. Tak co vy dva, jak se vám jelo?
A jo. Ale dobrý, jako. Já to nahrávám, ty vole. Jo, ale to krásný, jo. Příští rok přijdu s lepší formou a Petě už nebude to taky. OK. Domluveno. Jo, jako ne, dobrý to bylo. Tak jak, Matthew? Strašný. A vždyť jsi byl dobrý. Ty první nahoře. Ne, to pís... Jsem rád, že tam byl, ale... Tak já někde prostě předním 100 metrů na té louce. To bude blázinec.